Ahoj, Karle. Ahoj. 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 Já jsem tady říkal, já myslím, že jsem na tom nic nesplet, že máš nějaký comeback, vracíš se po nějaký době do tohoto českého showbiznisu. No v podstatě se to tak dá říct, protože vlastně já jsem po 4 popových albech najednou zatoužil asi po 3letým účinkování v muzikálu Drákula po návratu ke svým hereckým začátkům, a protože jsem vždycky měl rád hraní a zpívání dohromady, tak jsem si nahrál album, který se jmenuje Muzikál. Čili vlastně se vracím, ale vracím se trošku jinak. Ty jsi hrál, Kněze si hrál, viď? Ano, Kněze. Kněze si hrál. Toho jedinýho, kdo to na tom Drákulovském hradě myslel dobře, ale bohužel nepochodil, protože jak může dobro vyhrát na hradě démona, že jo? Ano, ano, ano. A máš je tak, ty to držíš tu, ten šmrnc takový, ještě kolem krku něco bílý, co? Že se ty role tak jako s tím člověkem táhnou pak i do života, co? No tak, já jsem si řekl, že by to k tomu muzikálu chtělo přece jenom něco decentnějšího, víš? Ano, ano. K muzikálu, který budeš zpívat tady. Ano. Řekni, proč jsi vybral právě tu písničku, kterou tady budeš zpívat? Ptám se proto, protože vím, která to je. Já ti to řeknu takhle, já jsem si sice vybral spoustu ukázek na to album, spoustu ukázek ze světových muzikálů, od Evity přes Fantoma opery až po Miss Saigon, ale... Ty jsi byl kvůli tomu na Broadway, byl jsem kvůli tomu i na Broadway, abych celý měsíc jsem chodil každý večer do divadla, abych viděl, co ten muzikál všechno skýtá, ale pak jsem se vrátil domů a říkal jsem zahrát si... Zahrát jsi tam nechtěl, že tě přerušuju. No, já bych si tam docela zahrál, ale nevím, přece jenom ta vzdálenost z Prahy přes tu Louži Velkou, přes ten oceán je poměrně dost daleko. A ty jsi nenašel odvahu na Broadway jít za nějakým producentem a říct I am z Drákuly in Prague, hello. Já jsem to udělal a taky jsem díky tomu získal na poslední chvíli místo do první řady na jeden muzikál, ve kterém hrála Whoopi Goldberg, a bylo to úplně vyprodaný. A ten... Aha, jo, to je taková ta komička, ano, černoška. Ano, ano, jo, sestry v akci. A na základě toho, že jsem na sebe prozradil, že jsem herec z jednoho úspěšného pražského muzikálu, ano, tak jsem to místo proteční do první řady dostal. Ale když jsem se vrátil domů, tak jsem si řekl, já jsem přece český zpěvák, to album je celý český, tak přece tam musím mít aspoň nějakou českou písničku. A tak jsem požádal Karla Svobodu, protože jsem už jako malý kluk hrozně miloval filmový muzikál Noc na Karlštejně, tak jsem požádal Karla Svobodu, jestli by mi nedaroval písničku Asi do věží. Nechystá se třeba Noc na Karlštejně jako muzikál, jako teď se dělají všude možně teďka tady muzikály. Co? Neplánuje to někdo? Kdyby se chystala, tak určitě půjdu ke konkurzu. Co bys tam chtěl hrát? Já si myslím, že tam je tolik hezkých rolí, že bych si určitě vybral. Jo? No toho krále bys mohl, taky ne? Co? Myslíte? Karla. Jo. No? Nejsem na to moc mladý. Trošku takový kněz Karel IV. Oni by mi nalepili pousy, to by bylo dobrý. Dobře, takže tady nám zaspíváš písničku. Která se jmenuje Asi. Asi do věží. Pavel Vítek. La, la, la. Zrať mi můj pane vážený, kam pak vedou dveře zamčený, kudy kráčí tajně ten, kdo je láskou popleten. Prozrať mi můj pane ctihodný, proč je tvůj hrad k lásce nevhodný a kam skrývá vyznání, kdo se lásce nebrání, asi do věží. Asi do věží. Já ti za to potom prozradím, jak se struny v ženě naladí. Za to chtěl bych pouze znát, kam se skrývá, kdo má rád.
Řekl bych, je můj takový odhad, že tentokrát bude to hlasování docela napínavý. Takže chopte se svých ovladačů, rozdávejte své hlasy. 3, 2, 1, start. A jak to naskakuje? Někdo křičí Kateřino. Ano, zatím to vypadá velmi těsně mezi číslem 1, číslem 3. Pozor. Máte možnost ještě jedné volby, to jsem neřekl. Můžete ještě, kdo něco stiskl, může stisknout ještě jiné tlačítko, přihodit kam chce, ale pozor, budeme končit. 3, 2, 1, stop. Pavel Vítek. No, Pavle, gratuluju, kytice, potlesk, dokonce šek na 10 000 korun. Co se hodí? Krásná kytka, já vám hlavně děkuju moc za vaše hlasy, skutečně mi to udělalo radost, ale já bych teď rád z tohohle místa poslal těch 10 000, nebo věnoval je malé Nikolce, která potřebuje hodně peněz.